nového videa, já jsem Martin, jsem tady s Kubou a dneska si zahrál takovou hogogovou hogojo. Kde? A i tam bude jaký postižený. Jako kdyby pláva nebo čouny. To jsi ty, tady, ty jsi u telefonu. Čau, čau, hele, tak je. Kde jsi tady? Tady. Dobrý den, nevidím tě, nevím. Nevím jak vypadá, nemůžu. To jsou kamery. Jo. Tak je hlídej, prosím tě, ty. Jo, já nemůžu jít, já musím dávat tam, protože že nejde. Pozor. Jo, ten je hodnej. Není tak postižený. Jak se to zavírá? Červeným? Jo. Kde se nevyhla? Ty bys to se měl zavřít? Hlídej kamery. Nemůžu, já musím zavřít dveře, tak já nezavřu dveře. A tady stojí. Já jsem neměla kamery. To se posklejt. Tady je! Ty pošli, že nebylo, já to tam. Tady to říkám, tady to přivásím. Postav mi to doufám. Kde jsi? Já mám nápůl do toho, musím mohlo být hodně. Je to tenhle hodnej? Ukáž. Není? Tak padá. No, takhle není čelný, takhle ty tuho. Čelní, ne. OK, čelní jsou postižený zlí. Udělám se na kameru. Já se... Počkej, já ty budu vítat. A to by tam něco Tenhle je hodnej. Černej. Není? Jo, to je hodnej. Tam nebude takovýho zoom. Tak to nevím. Ten to nedělá. Já se bojím, Mutio. Kámo, jestli ti bude klepat obrazovka, utíkej, sobej se tamhle do tyhle věci. A uzavřený vůbec vidím, já jsem. Otevři mi, tam bude ten duch. A jenom tam nejsi, co to bude. Takže se mám schovat sem do té bedny. Jo. Jo, tak se radši tady schovej, protože se poskali. Já to bylo poskali. Je tady budu. Musíš se mnou vydat. Takže budu jít ven. Vzniklo, jak to pak bude obudu. Můžeš se schovat. Jestli, ty, tam nemáš zvuk, padej pryč. Já jsem ale dobře. Já se bojím. Já se ale fakt bojím. Je tam někdo? Já to vidím takhle nahého. Já tě vidím, ale... Povídej, to je šéfka. A ona je do slyvatelky. Ano, já jsem bedně. Nemusíš tady nápůl, tady došlo.
Vidíš? Může ven. Můžu. Jo. Musíme někdy i kontovat tady to, no ne je to, že vypne sama. Jo, hlup, na 40. Koho tam dal? 44. Koho tam dal? Já se podívám na kameru. Já budu to kontrolovat. I to bude učebení, ho tady to dole. Dobrý den. Pojď, ty ho puškaj nás. Vamos. Ne, počkej. Ne, to je hlavno. Dobrý den. Nemá tam gum, ale... Tak to nevadí, je hodnej. Není děsivej, tak může. Podívej se na kameru. Okay. Ty se koukáš? Asi jsou v pohodě. Pozor, tady otevřený security. Jo, tak tam běž. Dobrý den, tenhle je hodnej. Co? Počkej, já tam jdu, já mám svítilnu, tady tím se svítí. To tam nasvítím do hubu. Hubka je černá. Dobrý den, proso. Ty nespoješ, já si... Łapi soudě, kam teďka na mě, koukej. Tak toho kámo, dělej to. Budeš se na kameru dělat. Kámo, teďka se bojím. Otevření! Otevření! Vím, pošlám. Podívej se, tam je On má hlad, mám hldat gič. jo, to půjde. Nikdo tady není. Podívej se na kameru. Ale nemysl. Musíme se zazít za zemole. Podívej se. A jo, ty jo. Já jsem poskalej. Já jsem poskalej! Já kámo, tam mě nebylo, ty to zadělali. Kámo, tam někdo pil. A tam někdo pil, ty byl. Ale budu tam jaký čtyři. Ona to vypadá. Ne, si je ona podle. Na mě. Ne, to je jako čtyři. Já gači už tady budu skoro. Já jsem tě neviděl. Jo, hup, hup tam dál. Víš, kolik tam dál korun? 133. A tak ty si neužiješ, že tady je, kámo. Takže si říká, tady hodně. Google, nedáš si dát krátko. Já tak kameru. Teďka zažila ty paní. Já to pošel sobě. Maminko. Ty jsi užel? Jo. No! Hej. Můžu znamenat tam peníze. Kámo tam na mě, já se podívám na kameru. Takže ty jsi užel. Můžu koukat na tebe. Já jsem měl hovořit, nebo co? Já se podívám, peníze dělat.
Musíš to být. Tak já budu. Ne. Ty tam zase někdo zabil a bude tam důvod. A co, tak já ti to klidně tlukně, to je jedno. Vole, to tam musím dělat. Tady. A to vede tam, to je tam. To je vedle. Dokud neužu, budu tady schovaný. Kámo, vidíš, za chvilku vlastně. No a co? Tak zasne. Tak se Kámo, gasvítím. co tam něco nemůžu. Motherfucking bitch. To bylo jau tady. Po mně jde. No tak nebyla. Já ti říkám, dal si muzík. A to je ukouzlo překončko. Kámo, čuměk tam jde, jo. Kámo, čuměk tam bude. Tak jde koukej, to je děsivý jak hovno. Tak koukej, jde koukej. Tam za to si buchnu boku. Já už teď jsem pokakalej. Půjde. Tak co půjdeš? Nebude půjdeš. Půjdeš tady. Ahoj. Nic tady to není. No, to musíme, ne? Radši nebudu ani svítit. Můžeš. Baterkou. Oni si toho nevšimnou. Nevůbec chlapí. Ale lidi vidějí. Já jsem se viděl na toho týdka. A on nic nebylo. Ty se podíval na kameru a ty jsi umřel. Já jsem se lek, tak jsem se schoval. Tebe, čau. To ty máš? Jo, já to nevím. To? Tak asi já tam asi tak a budu dát s tebou. Jo, takže si mám dát restart. Nebo se zabij, se. Jakože mám vylez. Dělej. A natáčíš? Jo, natáčím na. Oj, je to tak děsivý. Takže když tak lidi, tahle hra je fakt děsivá, fakt hnusná a ty lidi, kteří tady jako choděj, tak jsou ještě strašidelnější. Šlíchne. Jo, takže jsem, když on umřel, tak jsem se schoval, protože já maximálně budu tam, no tak. Já maximálně budu tam pouštět lidi, nebo u toho jí bedny, nebo ještě u toho děda, který tam svítí na jinde nebudu, jo. To je docela dost strašidelný. Jo. Takže jestli se chcete bát, takže jestli máte rádi horory, A můžete si zahodové. tak si zahrajte tohle. Pokud jste sám, tak vás docela lituju. Pokud nejste, tak pokud máte víc kámošů, já mám, ale oni nechtějí hrát, takže hrajeme jenom my dva. Tak jdeme? Jdou si tady? Jo. Tak pojď sem. Vidíš to? Nevidím, já tě vidím tady. Já už tě vidím, jak si hejbáš. Tak pojď. Jdem do dvajky. A ty tam jsi? Tak pojď, no. No ale tam nejdu. Jo, ty tam. Budu někdo jiný. To musíš dát like, to se nevěří, že to je. Tak pojď. Jo, počkej, si vidíš, Rozhodně sám to nebudu hrát. kde jsi? Nevidím,
já tě vidím tady furt. Já tě vidím tady. Jako já jsem ve vůni. No, ty tady děláš. Co? Tak já si dám restart. Jo, teď se znul. Teď tě vidím, jak běžíš. Ty jsi taky dal dostat, ne? Tak pojď, jdeme. Jo, jdeme. Do dvojky. Jo, tam někdo bude. Jsi tak? Jo. Dáme zase tam to, co jsme hráli. OK, Jo. teďka už budeme Ty budeš chodit, já budu u kamer. A pořád, jo? Ty bys to sestavil. já tam budu začít schovaný. No, a to tohle nefto. Je negátem, OK. Já budu tady, ty budeš chodit, jo? Protože já jsem docela poserkaný. Jo, no, tak ty už. Jdi zavřít všechny dveře. Ještě 2. Počkej, já jsem slovo. Já taky, protože já se bez tebe nebudu hýbat. Takže lidi teď máme chvíli odešel. Já odejdu a živonce až nám přijde. Tak jdi zavřít, já budu schovaný, protože Lidi, to je mega těžší. Fakt chcete jí hrát? Ona je hustá. Co, ale přemýšlím, že by to být. Tak, ano. A schodí tam. Může se hýbat. jsou všechny dveře zavřený. Ještě takhle. Tady kamera číslo. Počkej, uvidíš, ne? Já tady tady. Kde? Tady. Nevím. Jo, já to znám strašně málo, protože... Kontroluj kamery. OK, já budu kontrolovat. Něco tam bylo, vole. Nějaký černý mužík. Červený pozadí, černý mužík. S červenýma očima. Ne, prostě já jsem je zapnul a tak mi to prostě otevřený vchod, kdy tam. A tam bylo kam? To se musím jak blízky. Teďka už tam jdeš ty. Nebudu. Musíš se mnou. Já budu chodit. A chápeš, že já to hraju poprvé, až to budeš chodit. A jo, ale první den si. Tak to budou ty divní lidi, hej. Nebo nám otevřou dveře a my zdechneme. Aha. Ne, tam je víc démonů, asi 3, hej. Tak. Můžu jít ven? Dobré, jak se máte? Jo, a je tady
Já teď budu chvíli laskovat, já jdu jíst. Hele, ještě 2 minuty to budeme natáčet a pak to musíme vypnout, jo? Nebo... Takže my už to asi vypneme, takže čus!